A tady máme dělat jako co? Au, počkej, tohle vezmeme. Tohle vezmeme, tohle potřebujeme. Kudy kam? Kudy kam? Neříkej, že máme jako vylézt. Nemáme vylézt, nevyjedeme těžko. Těžko a neško. Možná, že bychom to rozjeli a budeme schopni odtlačit tuhle srandu. Au! Oh. Ha. Huh. OK. Tohle si vezmeme. Děkuji. Počkej, nepotřebujeme to nikam. Ta voda to pohání, ty dveře, nebo... Tamhle se něco nebezpečně hýbe. Přijde mi, že strašně pod... Že nejsou vůbec využitý ty, tyhle sty. Tohle není využitý. Nijak. Že jediný, jednou to bylo využitý vepředu s tím navijákem, to bylo docela fajn. Ale pak už... Pak už ne. Hlavně se přiblížíme spíš tak, že tady je tlačítko. Je schovaný za nějakou zdí, OK. Tam se nedostaneme. Tady je naopak. Tamhle je jasný, že ta obrovská, ty kontejnery nebo co to je, co to visí na tom laně, že to pojede asi nějak. Ale tak to, toho zkusíme zase drcnout. A nevím. Sice to není úplně jako. OK, to už by bylo moc hloupý teda. Zkusíme tam vyskočit. Pium, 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 pium. A. Ha. Okay, počkej. Děláme to, zkusíme to takhle. Tak, stačí. A jako tohle... To je zase moc, ale... Čekejte, jako budeme moc... To je blbost. To musí jít přece navít. Navinout to? Ah. Nebo ne. Zase přiblížíme asi. Ať tam můžu skočit. Jsem myslel, že to vytáhneme nahoru. Tady je co? No tam je jasný, že tam se to musí zaháknout. Ale jak se to tam zahákne? Máme záhadu.
To nám pravděpodobně nepomůže. OK, OK. Utíkej. Šunko, co zkusit ty dveře? Výborně, to bylo první, co jsem řekl. Ty dveře musíme otevřít, že? Otázka je, jak je otevřít. Neboj, už jsem na to přišel. Díky ovšem za velice neužitečnou radu. Ach jo. Co zkusit ty dveře? Díky, to mě nenapadlo. Tada! Výbor dal je. Jsme doma, můžeme jet. Ne! Počkej, můžeme jet, ale zapneme náš vysavač. A jedem! Tak. A jedeme dál. A už máme i vítr. Výborně. Tak, šup. Šup, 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 pořádně to rozpumpujeme. A už zase frčíme. Taková planina. Tak šup. Naplno. Plou parou. Ještě chvilku počkáme a upustíme páru. Teď. Tak. Vezmeme tam soudek. Bude chtít možná brzdu. Jo. To bude chtít brzdu. OK. Počkej, dáme tam palivo. Tak. Tam to zahákneme. Podíváme se, co je dál. Opět velká, nějaký velký místo, kde něco stavěli. To stavěli. To je furt tu loď, co stavěli asi. Bereme to sebou? Nebo to odtáhneme? Bereme to sebou asi. Počkej, zkusíme. Ne, vítr už není, tak nic. Tak to normálně odtáhneme.
Ne. Bliká žárovka u navijáku. Jo, měj si šunko, čau. Je zajímavý, že jsme schopni to všechno odtahat, Růčo. Ne, tohle je na nás moc už. Tohle je na nás moc. Ale naviják nefunguje. Ha. Zajímavé. Zkus to nějak odpálit, jde to. Ne, ne, tady opravdu nejde nic odpalovat. Já jsem si to myslel. Tady se nějak nebojuje. Tady nic neodpalujete, nestřílíte, nevraždíte. Tak. My nemusíme odtáhnout tu věc. Ta věc odtáhne nás. Ráda. Počkej. Jsme dojeli. Papa, vozíku, papa. Ne, dobrý, nic. Myslím, že se tam rozbije někde. V pohodě. Kolik máme paliva? No něco tam máme, něco tam přidáme. A vyrazíme. Zlehka kupředu. Tam byl soudek, myslím, jestli jsem viděl dobře. Nasajeme. Trošku přidáme. A uvidíme. No, to je jak nitro, ty mláho. Vstup. Je nádraží nějaký nákladní tady, konstrukce nějakej. Buď to důl, anebo to je furt. Ten led křupe, to je led, sakra. Nezastavovat. Vítr, vidíš to. Máme vítr.
Ne, napni to. To nezacvakl, tak. Ať se pořádně rozjedeme. Oh. Brzda. Tak ne, tak prej ne. Ačkej, ale to si doplníme asi teda v tom případě. Něco opravíme, než tam zmáčkneme ten čudlajs. Tohle oprav. Tohle oprav. Co ještě opravit? Plachtu. A tohle. OK, tak. Jdeme na čudlajs. Nevíčkej, on to je vypnutý, to chci nechat zapnutý tohle. To vždycky vypne. Tak. Oh. To je samý výtah. Samá plošina. Ty krásno. To je ta loď obrovská, ne? Jsme v ní už. Jo, jo, to je ono. OK. Další čudlajs. To nefunguje. Co tam je? Hele, soudek. Jdem pro soudek. No to víš, že to je ten parník, nebo... Co to stavěli? Jedem. Ne? Mně to přijde, že to je nakřáplý ty dveře. OK. Zkusíme to otáhnout zpátky a... Projet to. A nahoře je čudlík. A už to vidím, nahoře je čudlajs. A musíme doskákat. Dobré. Hopla, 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 hopla. Kajuty. OK, mě to zablokovalo východ. Počkej, tak musíme tady asi vrchem. Počkej, tam jsou nějaký kresby. To je ten náš táta, ne? Z té fotky na začátku, ten vpravo úplně. Nebyl on tím konstruktérem tohodle? Nebo je třeba jedním z konstruktérů, že by? To víš, že jo? Víš, že to je on. Jan Henriksson. Ha. Huh. Richard Lies. Richard Lies, tam je víc čudlajzů. Se budeme podívat sem, jestli tady něco není. To víš, že tady něco je. To je to naše vozítko. On stavil různá vozítka. Různě velká vozítka. Pojď. Teď budeme ovládat tu velkou loď, ne? Ahoj, Mumlinko.
To skončí prostě tak, že budeme ovládat tu velkou. Kamera. Ne, fakt. What the hell? Fakt, že jo. Fakt, že jo. A ono to chodí, ono to neplave, ono to chodí, no ty kráso. Vlastně, kde by to plavalo, když vyschly oceány. Hoří to, hoří to, hoří to. Jasně, skočíme do místnosti, kde to hoří. A co máme jako dělat? Ta hadice nebude tak dlouhá, ne? Ne. Sakra. Musíme ještě popojet. Zatím zahoří. Zatím všechno z... Ups. Možná musíme popojet úplně, ono to třeba jde už rozbít. Nejde? Ne, plýtváme palivo akorát. Jsem to měl napálit normálně, rozjet to. Tady šašíme s tímhle, hrozný, hrozný, hrozný. Couvnem, už to nemá zpátečku. To je strašně nedomyšlený. Nemá to zpátečku. To víš, že to jde, tak. Brzdi. Uber. Tak. Berem hadici. Jdeme to uhasit. Okay. A energy, energy. Okay. Budeme muset asi skočit, co? My tam asi budeme muset skočit. Skočíme tam už odsaď. Nebo budeme muset zase popojet. Vole, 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 vole. Skoro. Těsně vedle. Dál.
Dál to zase nastartujeme. A už zase frčíme. Cool. Cool, cool, cool. Akorát. Akorát. Kde vezmeme palivo, jako? Schválně zkusíme tam dát to palivo. Ne, to nechce. Tak nic, to je jenom pro mě. Tak nic. To je jenom moje palivo. OK. Galactonus 1, 2, 3, čau. Co dál? Můžeme podejít, co se nachází. Tady se nenachází vůbec nic. Dobrá. No to můžeme mačkat, jak chceme, ale vzhledem k tomu, že nemáme šťávu, tak... Ty blbý. Můžeme skočit tady dolů. Okay. A jak to jako vytáhneme nahoru? To by mě teda zajímalo. Hlavně... Tohle budeme... To nemůžeme vzít? To nemůžeme vzít, to můžeme jen posouvat. Dobře, tady těch palivových článků ale moc není, tam jsou dva vzadu ještě, tady jeden. Co dál? Mě říkají, že musím... Že musím použít ten naviják. To je strašně vtipný to, že ty navijáky jsou různě dlouhý v různých situacích. Vždycky, když se vám to hodí, tak ten naviják je samozřejmě tak dlouhý, jako potřebujete, stejně ta hadice. Ale v momentě, kdy to není potřeba, nebo kdy ta hra to teda nepotřebuje, tak ten naviják je poloviční. Měli třetinový. Čau, paladine, vítej. Dobrá, výborně. Tak, tam vyskočíme. Tiskneme knuflajs. To by nám mělo zase dát nějaký palivo. No, dalo nám to úplný prd. Ale knuflík se dá stisknout. Hmm.
A už zase frčíme. A máme půlku. Ale už to vyjelo nahoru, knoflík, a už jedeme. Už máme více jak půlku. Už máme plný skoro. No ne. No, a už to zase dochází. Co teď? Je jako trošku škoda, že nevidíme celý ten obrázek. Že nevidíme celý ten venkovní. Oh, počkej, my máme možná projet, nemáme projet. Sakra. Dělej, uhni, dělej. No zase to nemusíš takhle, ty vole, rozjíždět. OK. Otázka je kam až. Až na konec asi. Oh. Jedem! Rozpumpuj to, jedem!